Jak to, že tam nic nevidím, vole? Jo, aha. Jo, jo! Seš prdeli, vole. Jak je na tom, co myslíš, vole? Neskákat. Je tam blíže. Cartman, dojdi mu tam pro ní, vole. Ty vole, já spadnu tam, ne, vole. Já si ho spíš nahraju, jak půjde pro... Ty vole, někdo najede, nebo mi rozbije hlavu. Na to kašli, vole. Nějak to dopadne, vole. Já jsem chtěl na helikoptéru a skřížili se mi lyže, vole. To byly dobrý salutace. Jak do peřinky, ty vole. Jenom škoda, že jsem je tam neměl v záběru, vole, to... Já už to je pohoda natáčet někoho, vole, když leze nahoru, co? Ty už tam skoro seš, vole. Ty co? Ne? Neskákej. Uděláš prdel do pundy. Ty vole, tak mi nemůžete říct do piče. Když jsem říkal, že ne, ale. Jeřino, kurva, jak to tam šéfuješ do piče, vole? Madre mia. Tady nemusíš takový kopeč. Ale už můžete. Už je to dobrý. Už je pryč. Ty vole, ty mě nebudou mít dneska rád, vole. Já si Gardy nebude mít rád, čeče, vole. Gotcha.